Takže, čus lidi, tady je Fister a tady to video si otevřené můj nový mobil Honor 20 Lite. Tak jdem se otevřít. Takže jdeme se podívat na nic. Tady je samotný mobil Honor 20 Lite. Pak se jenom podíváme. Tak máme takový balíček. Kdy tam je? Kryt zdarma silikonovej průhodnej, to se hodí. Tak máme úplně tu stejný návod. Nechápu proč. Tak máme takový želízko na SIM kartu. Tak máme tady mikro USB kabel a 8W nabíječka. Takže tady to bylo zatím všechno a teď se budeme podívat na telefon. Takže tady máme samotný mobil. Takže selfie kameru má to 32 megapixelů, světelnost 2.0. A vzadu má 3 foťáky. Jeden má 24 megapixelů, světelnost 1.8. Pak má 8 megapixelů, světelnost 1.9. A pak má 2 megapixelů na rozostření pozadí. A pak máme tady... Pak máme tady čtečku prstů. Je úplně rychlá. Koukejte sami. No. Také asi vypadá. Má úplně tenký rámečky. Docela velký, má to 6,21 palců. Full HD+. To je prostě dobrý obraz. No a... A jestli chcete víc věcí o tadyto telefonu, tak já vám to napíšu pod tadyto videu. Tak teď si ukážeme, jak fotí selfie kamera a pak si ukážeme, jak fotí zadní kamera. Tak já nebudu zdržovat a zatím čus. Dynamic on the scene, it was a long time, you know, but man's back. Hey, hey. I was right, you were fake. Take a step behind our gate. I was right, you were fake. Take a step. What? Ulice mi naučila hodně, ale life is really easy, fuck yeah. Takže tady to bylo všechno z tady toho videa. Doufám, že se vám to líbilo. A teď vám slibuju, že teď budou o hodně lepší videa než minule. Protože z tady toho telefonu, to je prostě v pecku videa. Tak čekejte to, že budu točit hodně kvalitní videa. A byl tady Fister. A čau. Čo si blázen? Ty ma nezdrav, ty si fake. Na Facebooku vypisuješ a vonku vidím len tieň. Čo som jen, ty čo neoslovuj ma, keď nevieš jak. Všetci zo mňa majú peru, nejaké by ich trafo šlak. Alibi,